No, tak začni. Jednou. No. This is typical Czech food. It's called žebírka. We eat this typical food in typical Czech pub. With typical Czech beer, which is coming from typical Czech environment for obtaining the beer. Na můj účet, kurva. Cheers! Na zdraví! Yes! A tak ty budeš mít svůj. Finally piece of Ale já meat. jsem to někomu natočil na účet. No mě, vole. Ej, ale to se nejde vrátit k tomu společnému třeba. Já ne, jak jsme se to Okay, enjoy the food and good luck. Vymažte to. Vynulujte. No, hele, já nevím. Když monitora budeme točit. Hej, to tím zvoláš na Čechníka? Ne, to nemáš ty, to máš na Češníka. To říká nebyl. Jož, jaký to je? No, Jaký to je? No, já chci takhle. nedělej, to spadne na otočí. To se otočil na obovku. Já mám úplně ten prýklon. Tak počkaj. Tak nás počkaj, všimněme si, ne?